velký den pro nás parkouristy, protože Ninja Factor konečně dorazil do Česka. Už byl v Ostravě, v Brně, dneska je v Praze, je tady nácvik a my jsme s týmem InMotion dorazili si to všechno vyzkoušet. Máme obavy z předposlední překážky, tak uvidíme, jaký to bude ve skutečnosti. Já nevím, prostě to přeběhnu. Trénink je za náma, vracíme se domů. Bylo to super, spousta překážek, byla teda fakt jednoduchá, takže jsme vymýšleli různé blbosti, jak si to prostě stížit, jak to třeba vyběhnout nějak jinak. Docela jsme se u toho bavili jako na klasickém parkourovém tréninku. Až na tu předposlední, co jsou desky, to bylo tak těžký, že tam jsme najednou všichni zvážnili a úplně jsme to začali hrotit. A myslím si, že tři z nás mají docela dobrou šanci zítra, Zony, Dan a Pavel. Budu jim držet palce, já se určitě taky pokusím vydat za sebe to nejlepší. A vy, pokud chcete vidět, jak to dopadne, tak sledujte příští InMotion Parkour Show na Prvněku.